Vždy mě fascinuje, když provládní médium dá do titulku ne navýšení v daních, ale změny v daních. Zvednou náklady na bydlení víc, než se čekalo. Ano, to je daňový balíček. Vláda zdanila všechny. Bere peníze všem, ale nic nevrací. Má peníze hlavně na obranu a na Ukrajinu. A to všechno víte. No tak samozřejmě nájmy explodují. No a tady říká asociace nájemního bydlení, udělala analýzu a ještě v loni v září odhadovala, že pro průměrný byt vytápěný centrálním zdrojem tepla o rozloze 60 metrů čtverečních vzrostou náklady na bydlení zhruba o 2 tisíce, v Praze o 2,5 tisíce. No, ale kvůli službám a drahším službám si další všichni připlatíme. Takže nájemné jde nahoru. Vláda slibovala, že postaví 10 tisíce bytů, no a stále o tom mluví, ale žádný skutek utek. Nic se neděje. No a potom se nedivme, že za pana Fialy máme nejnižší porodnost snad od vzniku samostatného státu.